neboli brambory. Toto je moje dcera Mariana, tak myslím, že jsme si mohli tak společně rodině zanaříkat za tu jednotvárnou stravu. Zontek bulbes, montek bulbes, din sekund mit bulbes, doner sekund freitig bulbes, schabe sie na nove ne bulbes, kegele zontek reiter bulbes, schabe sie na nove ne bulbes, kegele zontek reiter bulbes. Bulbes, a ve vír bulbes, a šabe sochačon, brat bulbek, gele zonky.